Čtení druhé. Kdo jsou oni? 3 dny strávené s Anastází jsem pozoroval, jak žije tato zvláštní mladá žena sama v hluboké sibirské tajze. Začal jsem něco chápat v jejím způsobu života, ale vznikly některé otázky týkající se toho našeho. Jedna z nich stojí přede mnou i nyní. Jestli pak dnešní systém vzdělání a výchovy umožňuje člověku pochopit podstatu bytí a určit správné priority. Napomáhá nebo naopak brání tomu, aby si uvědomil svou podstatu a předurčení. Stvořili jsme velikánský systém vzdělání. Na základě tohoto systému učíme naše děti a jeden druhého v mateřské školce, ve škole, na vysoké, v aspirantuře. Tento systém nám pomáhá dělat vynálezy, létat do vesmíru. Podle tohoto systému vytváříme celý svůj život. Snažíme se poznat vesmír, atom, různé a normální jevy. Rádi o nich diskutujeme a popisujeme je v senzačních článcích ve vědeckých publikacích. Jenom jeden jev se z nějakých důvodů snažíme obejít. Budí dojem, že se bojíme o něm mluvit. Bojíme se proto, že snadno ničí náš vzdělávací systém, vědecké závěry, směje se nad realitou naší existence. A my se snažíme tvářit, že ten jev neexistuje. Ale on existuje a bude existovat, i když se od něj odvracíme a obcházíme ho. Zdále pak není na čase se na něj více soustředit a společným úsilím lidských rozumů odpovědět na otázku, proč všichni velcí myslitelé, lidé, co stvořili různá náboženská učení, která následuje nebo alespoň snaží následovat větší část lidstva před stvořením svých vědeckých děl, odcházeli jako poustevníci do lesa. Všimněte si, ne do nějaké superakademie, ale právě do lesa. Proč odešel starozákonní Mojžíš do horského lesa a vrátil se s posvátnými deskami? Proč se Ježíš Kristus vzdaloval dokonce i od svých žáků? Proč člověk jménem Siddhartha Gautama, který žil v Indii v polovině 6. století před naším letopočtem, odešel na 10 let do lesa a pak vyšel k lidem s učením, které i dnes po uplynutí tisíciletí znepokojuje lidské rozumy a jmenuje se buddhismus. A tohoto člověka později pojmenovali Budhou. Proč také naši ne tolik vzdálení praotcové, jako byl například Sarafim Sarovský nebo Sergij Radoněžský, také odcházeli do lesa jako poustevníci a za nějakou dobu poznali tak hlubokou moudrost, že za nimi jezdili na poradu králové tohoto světa. Na místě jejich putování se stavěly kláštery a majestátní chrámy. Například Sergijevská lávra ve městě Sergijev Posad v moskevské oblasti dodnes přitahuje davy lidí. A to vše začalo jedním poustevníkem. Proč? Co nebo kdo pomáhal těmto lidem postihnout moudrost? Kdo jim dal vědění a přiblížil je k pochopení podstaty existence? Jak žili, co dělali, o čem přemýšleli, když se vzdáleli do lesa? Tyto otázky vyvstávaly přede mnou po rozhovorech s Anastází. Tehdy jsem začal číst veškerou literaturu o poustevnících. Ale odpověď jsem dodnes nenašel. Z nějakých důvodů se nikde nepíše o tom, co se tam s nimi odehrálo. Snažím se popsat události 3denního pobytu v lese a své pocity z komunikace s Anastází s nadějí, že se někomu podaří vystihnout podstatu tohoto jevu. Zatím ze všeho, co jsem uviděl a uslyšel, je zřejmé jedno.
Lidé žijící jako poustevníci v lese, Anastázia také, vidí náš život jinak než my. Některé její názory jsou zcela opačné než obecně přijaté. Kdo je blíž k pravdě? Kdo to má posoudit? Mou úlohou je jenom vyložit to, co jsem viděl a slyšel, a tím dát možnost odpovědět na otázku jiným. Anastázia žije v lese úplně sama. Nemá bydliště, skoro nenosí oblečení a nemá zásobu potravin. Je potomkem těch lidí, kteří tady žili po tisíce let, a je to jakoby jiná civilizace. Myslím, že tito lidé přetrvali dodnes díky tomu, že se navenek snaží nijak nelišit od obyčejných lidí a jakoby s nimi splývají. V místech trvalého bydliště splývají s přírodou. Určit podobná místa není jednoduché. O přítomnosti člověka v nich vypovídá skutečnost, že jsou jakoby upravenější, hezčí, například jako Anastázin palouček v tajze. Anastázie se tady narodila a je neoddělitelnou částí přírody. Na rozdíl od velkých poustevníků neodešla do lesa jen na nějakou dobu. Ona se tam narodila a jen nakrátko navštěvuje náš svět. Ani na první pohled neobvyklý jev při pokusu ovládnout Anastázii, když jsem najednou pocítil velký strach a ztratil vědomí, se vysvětlil velmi jednoduše. Člověk ochočuje kočku, psa, slona, tygra, orla, ale tady je ochočeno všechno kolem. A toto všechno nemůže dovolit, aby se jí přihodilo něco špatného. Anastázia vyprávěla, že když se narodila a neměla ani rok, matka ji klidně mohla nechat samotnou na trávě. A ty jsi neumírala hlady? Zeptal jsem se. Mladá poustevnice se na mě nejdřív udiveně podívala a pak odpověděla. Otázka stravování nemá být pro člověka problémem. Musíš jíst, jako dýcháš, aniž bys odpoutával svou mysl od toho hlavního. Stvořitel svěřil tento úkol jiným, aby člověk mohl žít jako člověk a plnil své předurčení. Najednou luskla prsty a vedle se objevila veverka, která jí skočila na ruku. Anastázia přiblížila čumáček zvířete ke rtům a veverka jí předala ze své tlamičky již očištěné semínko cedrového oříšku. To se mi nezdálo fantastické. Vzpomněl jsem si, jak v novosibirském akademickém městečku si veverky zvyklé na lidi vyprošují od kolem jdoucích krmení a ještě se zlobí, když je nekrmí. Tady jsem pozoroval opačný proces. Ale to je tajga. A tak jsem jí řekl. V normálním našem světě je všechno jinak. Zkus luskat prsty u stánku, dokonce na něj můžeš i bubnovat. Nikdo ti nic nedá. A ty mi říká, že stvořitel všechno zařídil. Kdo pak může za to, že se člověk rozhodl měnit již stvořené? Na lepší nebo na horší? Zkus to pochopit sám. Na otázky stravování má Anastázia jednoduchý názor. Je hřích plýtvat myšlenkou na takové maličkosti a proto na stravu nemyslí. Ale my v civilizovaném světě na ní myslet musíme. Známe mnoho příkladů z literatury, novin a televizních programů, když nemluvňata, která se náhodou ocitla v rukou divoké přírody, vykrmovali vlci. Tady ale generace žijí stále a jejich vazby se světem zvířat jsou jiné než u nás. Zeptal jsem se jí, proč tě není zima, když já mám bundu? Proto. Odpověděla, že organismus lidí, kteří se balí do šatů, schovávají se před zimou a vedrem do úkrytů, víc a víc ztrácí schopnost se adaptovat na změnu prostředí. Já jsem tuto schopnost nestratila. Proto i šaty tolik nepotřebuji. Lesní ložnice. Neměl jsem žádné pomůcky na to, abych mohl spát v divokém lese. Anastázia mě uložila do brlohu zemlianky. Když jsem se zbudil, měl jsem pocit blaženosti a útulnosti, jako bych
ležel na nádherné pohodlné posteli. Brloch byl prostorný, vystlaný drobnými chundelatými větvičkami cedru, suchou trávou, zaplňující okolí příjemnou vůní. Když jsem se protahoval, dotkl jsem se jednou rukou chundelaté kůže a řekl jsem si, že Anastázia nějakým způsobem loví. Poposunul jsem se ke kůži blíž, přitiskl se zády k teplu a rozhodl jsem se ještě si zdřímnout. Anastázia stála u vchodu brlohu, uviděla, že jsem se zbudil a hned řekla. Ať bude dnešní den pro tebe dobrý, Vladimíre. Přivítej ho také světlou myšlenkou. Jen se prosím nelekej. Pak zatleskala dlaněmi a kůže. S hrůzou jsem pochopil, že to nebyla kůže. Z brlohu opatrně začal vylézat medvěd. Dostal jsem pochvalné poplácání od Anastázie. Dostal pochvalné poplácání od Anastázie, olízl její ruku a odešel. Ukázalo se, že položila vedle mé hlavy uspávací byliny a přinutila medvěda ležet vedle mě, aby mi nebyla zima. Sama spala u vchodu venku. Jak si mohla tohle udělat, Anastázii? Vždyť mě mohlo roztrhat nebo přimáčknout. To není on, ale ona. Je to medvědice. Nic špatného ti udělat nemohla, odpověděla Anastázia. Je velmi poslušná. Ráda dostává úkoly a plní je. Po celou noc se ani nehnula. Svým nosem se zabořila do mých nohou a utichla v blaženosti. Jen sebou trhla, když si ve spánku rozhazoval rukama a pleskal ji po zádech. Anastázino ráno. Anastázia chodí spát s nástupem tmy do jednoho z úkrytů vytvořeného obyvateli lesa, nejčastěji do brlohu. Když je teplo, může spát přímo na trávě. První, co dělá, když se zbudí, je to, že se bouřlivě raduje z východu slunce, z nových výhonků na větvích, z nových klíčků vylézajících ze země. Sahá na ně, hladí je, někdy něco upravuje. Pak běží k menším stromům, pleská je po kmíncích. Z korun se na ně sype něco, co připomíná pyl nebo rosu. Pak se položí na trávu a asi 5 minut se blaženě protahuje a kroutí. Celé její tělo se jakoby pokrývá vlhkým krémem. Pak se rozběhne, skočí do jezírka, šplíchá se a potápí. Její vztahy se světem zvířat se podobají vztahům člověka s domácími zvířaty. Při ranní proceduře řada z nich Anastázii pozoruje. Sama se nepřibližují, ale stačí, aby se Anastázia na někoho z nich podívala a nepatrným gestem je pozvala k sobě. Štěstím bez sebe hned běží k jejím nohám. Viděl jsem, jak ráno dováděla a hrála si s vlčicí jako s domácím psem. Anastázia plácla vlčici po hřbetě a prudce se rozeběhla. Vlčice se jí snažila dohnat a když se skoro vyrovnala s Anastázií, tak najednou poskočila, odrazila se nohama od kmene stromu a rychle běžela jiným směrem. Vlčice ze setrvačnosti proběhla kolem stromu, otočila se a pustila se za ní. Anastázia se vůbec nezabývá problémy stravy a oblečení. Častěji chodí polooblečená nebo nahá. Krmí se cedrovými ořechy, nějakými bylinami, jahodami a houbami. Houby jí jenom suché. Sama nikdy nezbírá ani houby, ani ořechy, ani nedělá žádné zásoby na zimu. Všechno obstarávají veverky. To, že veverky připravují na zimu potravu, není zvláštního. Tak to postupují všude, instinktivně. Zarazilo mě něco jiného.
Veverky, které se nacházejí poblíž Anastázie, se na lusknutí jejich prstů snaží prudce skočit na její nataženou ruku a dát jí očištěné jádro ořechu. A když Anastázia tleskne na koleno ohnuté nohy, veverky vytvářejí nějaký zvuk, jako by přivolávali ostatní a začínají nosit a skákat před ní na trávu suché houby a jiné zásoby. A dělají to, jak se mi zdálo, s velkým potěšením. Myslel jsem si, že je cvičí, ale Anastázia řekla, že její chování je jakoby instinktivní a veverčí matka sama svým příkladem učí tomu mláďata. Je možné, že je cvičil dřív někdo z mých dávných praotců, ale nejspíš je to jejich předurčení. Na zimu každá veverka dělá zásoby několikrát větší, než by mohla sama sníst. Na otázku, proč nemrzne v zimě bez náležitého oblečení, Anastázia odpověděla otázkou. Což pak ve vašem světě nejsou příklady, kdy člověk snášel velkou zimu, aniž by byl silně oblečený? A vybavila se mi kniha Porfirie Ivanova, který chodil v mrazech, ve slipech a bosí. V knize se popisuje, jak fašisti chtěli vyzkoušet odolnost tohoto člověka, polévali ho vodou ve 20-stupňovém mrazu a vozili nahého na motocyklu. V raném dětství mohla Anastázia kromě mateřského mléka užívat mléko různých zvířat. Volněji pouštěli ke svým cecíkům. S jídlem si nedělá žádné problémy, nikdy se k jídlu speciálně neposadí, při chůzi utrhne jahodu, výhonek rostliny a pokračuje ve své práci. Ke konci třídenního pobytu u Anastázie jsem se k ní už nemohl chovat jako na začátku setkání. Po všem, co jsem uviděl a uslyšel, se pro mě Anastázia proměnila v nějakou bytost, ale ne zvíře, protože její intelekt je dost vysoký a paměť má takovou, že nezapomíná na nic z toho, co by někdy viděla nebo slyšela. Občas jsem měl pocit, že se nachází za mezí chápání obyčejného člověka. Ale přesně tento vztah Anastázii zarmucoval a způsoboval jí bolest. Na rozdíl od nám známých lidí s neobvyklými schopnostmi, kteří se obklopují aureolou tajemnosti a výjimečnosti, ona se stále snažila vysvětlit, odhalit mechanismus svých schopností, dokázat, že v ní není nic nadpřirozeného, že je člověk, žena a stále mě prosila, abych to pochopil. Pokoušel jsem se tenkrát uvědomit si to, snažil jsem se najít vysvětlení pro takovou neobvyklost. Mozek člověka naší civilizace pracuje na tom, aby různými způsoby zařídil svůj blahobyt, obstaral si potravu, uspokojil své pohlavní instinkty. Anastázia s tímto nestrácí čas. Lidé, kteří se dostávají do situace likovových, jsou také nuceni stále se starat o potravu a zřízení bydliště. Příroda jim nepomáhá v takové míře, jako v případě Anastázie. Různé kmeny žijící daleko za mezí civilizace také nemají takový kontakt. Anastázia to vysvětluje tím, že mají nedostatečně čisté úmysly. Příroda a svět zvířat to cítí. Anastázin paprsek. Nejvíce neobvyklým až mystickým jevem se mi tenkrát v lese zdála Anastázina schopnost vidět na velkou vzdálenost jednotlivé lidi a situace. Je možné, že i jiní poustevníci měli tutéž schopnost. Dělala to za pomoci neviditelného paprsku. Ujišťovala mě, že stejný paprsek má v sobě každý člověk, jenže lidé o něm nevědí, neumějí jej používat.
Člověk zatím nevynalezl nic, co by neexistovalo v přírodě. Technika, která zajišťuje televizní vysílání, je jen úbohé napodobení možnosti tohoto paprsku. Když je paprsek neviditelný, tak jsem v jeho existenci ani nevěřil, nehledě na to, že se Anastázia mnohokrát pokoušela předvést a vysvětlit princip jeho fungování, najít důkazy, srozumitelná vysvětlení. Řekni, Vladimíre, co je podle tebe toužebné přání? A zdali mnoho lidí dokáže toužit? Myslím, že toužit mohou mnozí. Touha, to je, když si člověk představuje sebe v žádané budoucnosti. Tedy nepopírá, že člověk má schopnost vytvářet svou budoucnost různé konkrétní situace. Nepopírám. A co je to intuice? Intuice, zřejmě je to pocit, když člověka jakoby nerozebírat, co a proč se může stát, a nějaké pocity mu napovídají, jak má postupovat. Takže nepopíráš existenci něčeho v člověku, co mu pomáhá, kromě obvyklého analytického myšlení, hodnotit své skutky a také jednání ostatních. Nepopírám. Výborně, vykřikla Anastázia. A nyní sen. Jak bys charakterizoval sny, které se zdají téměř každému? Sen znamená... Nevím, co je to sen. Sen je prostě sen. Dobře, dobře. Ať je prostě sen. Tak tedy nepopíráš jeho existenci. Ty a další lidé víte, že člověk ve stavu spánku, když část vědomí téměř nekontroluje jeho tělo, může vidět lidi a různé události. To nikdo popírat nebude. Ale ve stavu spánku lidé ještě mnoho mohou komunikovat, mluvit, soucítit. Ano, mohou. A co si myslíš, může člověk řídit svůj sen? Vyvolat ve snu podoby a události, které chce uvidět? Nemyslím. Sen se zdává nějak sám. Míří se. Člověk může řídit všechno. Vždyť je stvořen proto, aby všechno řídil. Paprsek, o kterém ti povídám, je složen z informací, představ, intuice a duševního cítění člověka. A výsledek je vidění v podobě snu, které lze vědomě řídit vůlí. Jak pak je možné ve spánku řídit sen? Ne ve spánku, ve skutečnosti. Všechno jakoby programuješ dopředu. A to s absolutní přesností. U vás se to děje ve spánku a chaoticky. Člověk ztratil schopnost řízení a proto se rozhodl, že sen je nepotřebný produkt unaveného mozku. Ve skutečnosti téměř všichni lidé na Zemi. Chceš, abych ti hned teď zkusila pomoci uvidět něco na dálku? Zkus to. Lehni si na trávu a uvolni se, aby tělo spotřebovalo méně energie. Měl by se cítit pohodlně. Nepřekáží ti nic? Nyní mysli na člověka, kterého dobře znáš, na svou ženu například. Vzpomeň si na její zvyky, chůzy, oblečení, kde v tuto chvíli podle tebe může být, a představ si všechno pomocí své fantazie. Vzpomněl jsem si na svou ženu. Věděl jsem, že může teď být na chalupě. Představil jsem si dům, některé věci, zařízení. Vybavil jsem si řadu věcí do detailů, jenže jsem nic neviděl. Řekl jsem o tom Anastázii, na což mi odpověděla. Nedokážeš se zcela uvolnit, jakoby usnout. Pomohu ti. Zavři oči. Rozhoď ruce do stran. Pak jsem pocítil dotek prstů její ruky na mých prstech.
začal jsem se nořit do snu nebo podřimování. Manželka stála v kuchyni na chalupě. Přes svůj obvyklý župan měla navlečený pletený svetr. V domě je tedy zima. Opět problémy s topením. Manželka vařila kávu na plynovém sporáku a ještě něco v kastrůlku. Její tvář byla zamračená a nespokojená. Pohyby ochablé. Najednou zvedla hlavu, lehkou chůzí přistoupila k oknu, podívala se na déšť a usmála se. Káva na sporáku utekla. Manželka chytila nádobku s kávou, přelévající se přes okraj, ale přitom se nezamračila a nezačala se jako obvykle rozčilovat. Odložila si svetr. Vzbudil jsem se. Tak co? Viděl jsi to? Zeptala se Anastázie. Viděl. Ale možná to byl jen obyčejný sen. Kde pak obyčejný? Vždyť si plánoval vidět právě ji. Ano, plánoval a uviděl. Ale kde jsou důkazy, že byla přesně tam v kuchyni ve chvíli, kdy jsem ji viděl? Zapamatuj si tento den a čas. Vrátíš se a zeptáš se. A nevšiml jsi ještě něčeho neobvyklého? Ne. Co pak si nezaznamenal její úsměv, když přistoupila k oknu a nerozčílila se tím, že jí utekla káva? Toho jsem si všiml. Ale možná viděla oknem něco pěkného, co ji rozveselilo. Byl tam jenom déšť. Déšť, který neměla nikde ráda. Tak proč pak se usmála? Vždyť já jsem se také podívala svým paprskem na tvou manželku a ohřála jsem jí. Tvůj paprsek tedy ohřál a můj, co pak je studený? Ty se zdíval ze zvědavosti bez citu. Takže tvůj paprsek může ohřát člověka na dálku? Může. A co ještě dokáže? Získat nějakou informaci, předat ji. Zlepšit náladu a částečně vyléčit choroby. A ještě mnoho dalšího podle přítomné energie, síly, citu, vůle a přání. Dokážeš vidět i budoucnost? Samozřejmě. A co minulost? Budoucnost a minulost, to je skoro totéž. Rozdíl spočívá jen ve vnějších detailech. Podstatné vždy zůstává neměnné. Jak to? Co může být neměnné? Například před tisíci lety se lidé oblékali jinak. Používali jiné pomůcky v domácnosti. To však není podstatné. Ale před tisíci lety, jako i nyní, lidé měli stejné city. Jsou nezávislé na čase. Strach, radost, láska. Jaroslav Moudrý, Ivan Hrozný nebo faraon mohli milovat ženu stejně jako i ty nebo kdokoliv jiný dnes. Zajímavé. Jen nechápu, co to znamená. Tvrdí, že každý člověk může mít stejný paprsek? Samozřejmě, že každý. I teď lidem ještě zůstaly city a intuice, schopnost toužit, předpokládat, vytvářet různé situace, vidět sny, jenomže je to vše chaotické a neřízené. Možná je zapotřebí to nějak trénovat, vypracovat nějaké cviky. Je to možné trénovat, ale víš, Vladimíre, aby paprsek byl podřízený vůlí, musí se splnit jedna nevyhnutelná podmínka. Jaká podmínka? Nevyhnutelně nutná je čistota úmyslů a síla paprsku záleží na síle světlých citů. A už je to tu zase, jako by se všechno začalo vysvětlovat. Ale co má s tím společného čistota úmyslů, světlé city? Jsou energií paprsku. Stačí, Anastázie, to už není zajímavé. Je tu příliš moc podmínek. Promluvme si o něčem jiném. O něčem jednodušším.
Poslední den Anastázia přemýšlí, vytváří různé situace, odehrávající se v našem minulém, přítomném a budoucím životě. Má ohromnou paměť. Pamatuje si mnoho lidí, které uviděla ve svých představách, jejich vnitřní prožitky. Jako geniální herečka může napodobit jejich chůzi, hlas, dokáže myslet jako oni. Střádá v sobě životní zkušenosti velkého počtu lidí z minulosti i přítomnosti. Používá tyto zkušenosti, vytváří budoucnost a pomáhá jiným. Dělá to na dálku za pomoci neviditelného paprsku a ti, kterým pomáhá, v podobě nápovědy, řešení nebo uzdravení, ani nemají tušení o její pomoci. Teprve potom jsem se dozvěděl, že podobné obyčejným zrakem neviditelné paprsky, avšak odlišné síly, vycházejí z každého člověka. Akademik Akimov je zachytil pomocí speciálního přístroje a uveřejnil fotografie s těmito paprsky v roce 1996 v květnovém vydání časopisu Zázraky a příhody. Bohužel my je neumíme využívat tak, jako Anastázia. Věda ještě označuje jev podobný tomuto paprsku pojmem torzní pole. Anastázii názor na život je neobvyklý a zajímavý. Co je to Bůh, Anastázie? Existuje vůbec? Jestli ano, proč ho nikdo neviděl? Bůh, to je meziplanetární rozum, intelekt. Je nejen v hmotě. Jeho polovina je v nehmotném světě ve vesmíru. Je to komplex všech energií. Druhá polovina je rozmístěná na Zemi v podobě částeček. V každém člověku. Temné síly se snaží tyto částečky blokovat. Co podle tebe čeká naši společnost? Uvědomění si toho, jak zhoubný je technokratický způsob vývoje a pohyb k původním pramenům. Chceš říct si, že všichni naši vědci jsou nedostatečně vyvinuté bytosti, které nás vedou do slepé uličky? Chci říci, že jejich prostřednictvím se zrychluje proces a tudíž i uvědomění špatné cesty. Takže všechna auta a domy vytváříme zbytečně? Ano. Nenudíš se tedy tady sama bez televize a telefonu? Jak primitivní věci si pojmenoval, to všechno člověk měl od samého začátku, jenom v dokonalejší podobě. Mám to i já. I televizi, i telefon? Co pak je to televize? Přístroj, pomocí něhož se téměř degradované představivosti člověka podává nějaká informace a vytvářejí se obrázky a náměty. Pomocí své představivosti dokážu nakreslit jakékoliv náměty, různé obrázky, vytvořit neuvěřitelné situace a navíc se toho ještě zúčastnit, jakoby ovlivnit námět. Ale asi jsem se opět vyjádřila nesrozumitelně, že? A co telefon? Člověk může mluvit s jiným člověkem bez pomocí telefonu. Je potřeba jen vůle, přání dvou a dobrá představivost. Koncert v Tajze. Nabízel jsem Anastázii, aby přijela do Moskvy a vystoupila v televizi. Jen si představ, se svou krásou bys mohla být modelkou světové úrovně. A v tu chvíli jsem pochopil, že nic lidského jí není cizí a jako pro každou jinou ženu je pro ní příjemné cítit se krásná. Anastázia se zasmála. Tou nejkrásnější? Zeptala se a jako dítě začala vyvádět chodit po louce jako manekýna na pódiu. Bylo mi k smíchu,
jak napodobuje modelku, klade nohu za nohu a příchůzi a předvádí šaty, které vznikají v jejich představách. Zatleskal jsem jí, vžil se do hry a ohlásil jsem další účinkující. A teď, vážené publikum, před vámi vystoupí nepřekonatelná gymnastka, nesrovnatelná krasavice Anastázia. Můj projev ji rozvesel ještě více. Vyběhla doprostřed louky a udělala neuvěřitelné salto dopředu a pak dozadu, doprava, doleva, pak velmi vysoko vyskočila. Jednou rukou se chytila větve stromu, dvakrát se zhoupla a přenesla své tělo na jiný strom. Po zopakovaném saltu vyběhla doprostřed a začala se uklánět mému tleskání. Pak utekla z louky, schovala se za keři a s úsměvem odtamtud vyhlížela, jakoby ze zákulisí, netrpělivě očekávala další ohlášení. Vzpomněl jsem si na videokazetu s oblíbenými písněmi v podání populárních zpěváků. Občas večer jsem se na ně díval ve své kajutě. Při vzpomínce na tuto kazetu jsem ani nemyslel na to, zdali bude Anastázia schopna alespoň něco předvést. Ohlásil jsem. Vážené publikum, teď před vámi vystoupí ti nejlepší sóloví zpěváci současné estrády a předvedou vám svá nejlepší čísla. Prosím. Jak jsem se mýlil, když jsem nevěřil jejím schopnostem. V následujícím okamžiku se odehrálo něco, co se vůbec nedalo předpokládat. Anastázia sotva udělala krok ze svého improvizovaného zákulisí a zaspívala hlasem Aly Pugačevové. Ne, ona nenapodobovala velkou zpěvačku, neimitovala její hlas, ale právě volně zpívala, vyjadřovala nejen hlas, melodii, ale i city. Jenže to nebylo to, co mě nejvíc překvapilo. Anastázia zdůrazňovala některá slova, předváděla něco svého, přenášela do písničky dodatečné rysy a píseň Aly Pugačevové, kterou, jak se zdálo, již nelze překonat, budila celou škálu dodatečných citů, jasněji vyjadřovala obrazy. Například v celkově překrásné přednesené písni se slovy: když si jeden malíř žil, měl domeček a plátno. O herečce ale snil, co kvítí měla ráda. Rozprodal plátna s obrazy, co svítí. A své milé pak dal celičké moře kvítí. Udělala důraz na slově plátno. Překvapeně a polekaně vykřikla toto slovo. Právě plátno je to nejdražší pro malíře, bez čeho už je nemožné tvořit, a on odevzdává to nejdražší kvůli své milované. Pak při slovech do dálky unesl vlak, zobrazila malíře, zamilovaného člověka, dívajícího se na ujíždějící vlak, který navždy unášel jeho milovanou. Předvedla jeho bolest, zoufalství a bezmoc. Potom, co píseň skončila, ohromený tím, co jsem viděl a slyšel, jsem vůbec nezatleskal. Anastázia se poklonila, počkala na potlesk a když jej neuslyšela, začala novou píseň s ještě větší snahou. Předvedla všechny mé oblíbené písně za sebou, nahrané pro mě na videokazetě. A každá skladba, kterou jsem najednou poslouchal, byla v jejím podání výraznější a bohatší. Po skončení poslední písně, když se potlesk opět nekonal, odešla Anastázia do svého zákulisí. Jako ohromený jsem ještě chvíli seděl pod vlivem neobvyklého zážitku.
Pak jsem vyskočil, zatleskal jsem a zakřičel. Výborně, Anastázie. Bis, bravo. Všichni učinkující na pódium. Anastázie opatrně vyšla a poklonila se. Já jsem pořád křičel. Bis, bravo. Dupal jsem nohama a tleskal do dlaní. Ona se také rozveselila. Zatleskala a vykřikla. Bis. To znamená ještě? Ano, ještě. A ještě. A ještě. Jsi úžasná, Anastázie. Je to mnohem lepší než u našich hvězd. Zmlkl jsem a pozorně jsem si začal rozhlížet Anastázii. Přemýšlel jsem. Jak mnohostranné jsou odstíny její duše, když mohla přidat, jak se zdálo k ideálnímu výkonu písniček, tak mnoho nového, překrásného a jasného. Anastázia také stichla a tázavě se dívala na mě. Tehdy jsem se jí zeptal. Máš vlastní píseň? Mohla bys předvést něco svého, co jsem dříve neslyšel? Mohla bych. Ale má píseň nemá slova. Bude se ti líbit? Zaspívej ji, prosím. Dobře. A Anastázia začala zpívat svou neobyčejnou píseň. Ze začátku vykřikla jako novorozené dítě. Pak její hlas zazněl tiše, něžně a laskavě. Stála před stromem, přitiskla ruce k srdci, sklonila hlavu, jako by kolébala, laskala svým hlasem dítě. Její hlas mu říkal něco něžného. Od tohoto tichého hlasu, neuvěřitelně čistého, všechno kolem utichlo. I ptáci, i cvrkání v trávě. Potom se Anastáze jakoby zaradovala z probouzejícího se dítěte. V jejím hlase zaznělo jásání. Neuvěřitelné vysoké zvuky se jednou vznášely nad zemí, podruhé vzlétaly do výše nekonečna. Anastázin hlas jednou jako by někoho prosil, podruhé začínal bojovat, pak opět laskal dítě a daroval radost všemu kolem. Pocit radosti ovládl i mě. Když skončila svou píseň, vesele jsem vykřikl. A nyní, vážené dámy a pánové a soudruzi, unikátní, neopakovatelné číslo, jedinečné krotitelky, nejdovednější, nejsmělejší, půvabné a schopné skrotit jakéhokoliv dravce. Dívejte se a chvějte se. Anastázia dokonce nadšeně zaječela, skočila, rytmicky zatleskala, něco vykřikla a zahvízdala. Na louce se začalo odehrávat něco neuvěřitelného. Nejprve se objevila vlčice. Vyskočila z křoví, zastavila se u kraje louky a nechápavě se ohlížela. Po stromech na kraji louky přeskakovaly z větve na větev veverky. Nízko kroužily dva orly, v křoví se hýbala nějaká zvířata, zazněl praskot suchých větví a na louku mohutným a ničivým krokem vyběhl velikánský medvěd a zastavil se jako zaražený blízko Anastázie. Odmítavě na něj zavrčela vlčice, zřejmě se medvěd přiblížil příliš blízko bez pozvání. Anastázia přiběhla k medvědovi, poplácala ho po čumáku, uchopila za přední tlapy a postavila vertikálně. A protože do tohoto nevkládala značné fyzické úsilí, bylo patrné, že medvěd sám plnil její příkazy podle míry svého chápání. Stál v tichosti a snažil se pochopit, co se od něj očekává. Anastázie se rozběhla, vysoko poskočila, uchopila hřívu medvěda, udělala stojku na rukou, opět se skočila a obrátila se ve vzduchu. Potom chytila medvěda za tlapu, začala se ohýbat a strhávat ze sebe medvěda, čímž vytvářela dojem, jako by jej přes sebe přehazovala.
Tento trik by byl nemožný, kdyby ho medvěd neprováděl sám. Anastázian jen udávala směr. Medvěd se na poslední chvíli opíral tlapou o zem a dělal zřejmě všechno možné, aby neublížil své hospodyni. Vlčice se víc a víc chvěla, už nestála na místě, ale nervózně přebíhala sem a tam, nespokojeně vrčela. U kraje louky se objevilo několik vlků. Když Anastázia opět přehazovala přes sebe medvěda a snažila se přitom zachovat tak, aby se převrátil i přes hlavu, medvěd se svalil a utichl. Načisto rozčilená vlčice zlobně vycenila zuby a skočila směrem k němu. Anastázia se bleskově objevila vlčici v cestě a ta zabrzdila čtyřmi tlapami, udělala kotoul, uhodila se o nohy Anastázie, která hned položila jednu ruku na hřbet vlčice a ta se poslušně přitiskla k zemi. Druhou rukou zamávala jako v případě se mnou, když se jí chtěl poprvé obejmout bez souhlasu. Les kolem nás nevýhružně a vzrušeně šuměl. Vzrušení bylo cítit ve skákajících, pobíhajících, skrývajících se velkých a malých zvířatech. Anastázia začala zmírňovat vzrušení. Ze začátku pohladila vlčici, popleskala ji po zádech, plácla jako psa a poslala pryč. Medvěd ležel na boku v nepohodlné póze, jako vycpaněna. Zřejmě čekal, že ho ještě bude potřebovat. Anastázia se k němu přiblížila, donutila ho zvednout se, pohladila mu čumák a stejně jako vlčici poslala pryč z louky. Zčervenalá Anastázia se posadila vedle mě, hluboce se nadechla a pomalu vydechla. Všiml jsem si, že její dýchání se vyrovnalo, jako by své neuvěřitelné cviky ani nepředváděla. Nerozumějí jí přetvářce a ani nemusí rozumět, není to až tak dobré, poznamenala Anastázia a zeptala se. Tak co? Mohu si někde ve vašem životě najít práci? Skvěle, ale to všechno my máme. Krotitelé v cirku se také předvádějí mnoho zajímavého se zvířaty. Při hledání místa neprorazíš úřednickou bariéru, hromadu podmíněnosti a intrik. Nejsi v tom zkušená. Dále naše hra spočívala v tom, že jsme probírali varianty, kde by mohla Anastázia v našem světě dostat místo a jak by mohla prorazit existující omezení. Žádnou lehkou variantu jsme nenašli, protože Anastázia neměla ani doklady o vzdělání, ani pobyt a vyprávěním o jejím původu jenom na základě schopností, i když neobyčejných, nikdo neuvěří. Anastázia přešla na vážný tón a řekla. Samozřejmě, že by se mi chtělo ještě jednou navštívit nějaké město, třeba Moskvu, proto abych se ujistila, nakolik jsem přesná ve vytváření některých situací z vašeho života. Tak například nechápu, jakým způsobem temné síly dovedou obalamotit ženy do takové míry, že přitahují muže nadami svého těla a tím jim nedávají možnost udělat správný výběr blízký jejich duši. A sami pak trpí tím, že nemohou založit skutečnou rodinu, protože a opět začaly ohromující úvahy o sexu, o rodině, výchově dětí, vyžadující pochopení a já jsem si pomyslel. Nejvíc neuvěřitelné ze všeho, co jsem viděl a slyšel, je její schopnost mluvit o našem životě přesně a do detailu ho znát. Pokračování příště.